Je rok 2024 a oni nám znovu přidali megaboxy do hry. A tady to je můj první megabox v tady tom eventě. My si to tady společně odpočítáme. 3, 2, 1, teď. 8 gemů, ano, to je pěkné. 50 XP doublerů, 18 powerpointů, 39 coinů, skin na Broka, a ten je hezký, Beach Brock. A tento nádherný pin megaboxu, který vám tady v prostřihu ukážu ve hře. A tady se můžeme podívat na to, co nám všechno padlo z megaboxu, je to hezky udělaný. Jsme v lobby a my se rovnou tady můžeme podívat na ten pin. Tematicky jsem vzal megabox Drilla a ten pin je fakt hezký. Ještě vám ukážu jednou. Tady ho můžete vidět právě teď. Takže já bych řekl, že hezký pin 10 z 10. Megabox Drill se s váma loučí a tohle bude všechno pro první megabox v roce 2024. A ahoj!